zdravím všechny na webináři. Já se nejprve představím. Jmenuji se Tereza Podholová, učím na obchodní akademii v Liberci a představím vám různé netradiční záznamy z žákovské četby, takzvané čtenářské deníky. Nejprve bych je představila a potom bych vám nechala prostor, abyste se mohli na cokoliv zeptat, co vás k tomu bude zajímat. Tak, tak to vypadají naše čtenářské deníky. Vznikaly s mojí dcerou, ty, které jsou napopsané, tak jsou právě od dcery, protože to bylo jednodušší na focení a na sdílení. Jinak jsou odzkoušené na prvním stupni, na druhém stupni a na střední škole. Výhoda těch čtenářských deníků většiny až na tyto první dva, o kterých budu mluvit za chvilku, je v tom, že se dají použít opravdu na každém tom stupni. Na prvním stupni, na druhém stupni i na třetím stupni jsou vlastně takové univerzální a budou se lišit jenom vlastně propracovaností toho, kdo ten čtenářský deník bude dělat. Vždycky v závorce bude ještě uvedeno, ve které třídě nebo ve kterém ročníku ten čtenářský deník vznikl, ale je to jenom takové spíš orientační, abyste věděli, kdy asi tak přibližně to vzniklo, kdy by se to dalo použít. Ale říkám, jsou univerzální, dají se použít i třeba dřív nebo později. Na ty čtenářské deníky používám předtištěné bílé papíry svázané v kroužkové vazbě, to je třeba tady ten žlutý čtenářský deník, nebo A3 papíry přeložené na A4, to jsou ty hned pod tím. Nejčastěji ale obyčejné papírové tříchlopňové desky, které mají nahoře dvě ucha, dvě chlopně a potom po straně takové to dlouhé ucho nebo čtvrtky, které jsou složené do leporela. Tak začneme první, druhou třídou. To je ten čtenářský deník, který opravdu na jinou třídu se nehodí. Už i tyhle ty malinké děti vedeme k tomu, aby v tom čtenářském deníku byly takové základní bibliografické údaje, aby tam byl název té knihy, kdo tu knihu napsal, samozřejmě autor, kdo ji také ilustroval, protože ne vždycky ten autor je i ilustrátorem té knížky. Nakladatelství, kde bylo vydáno, kde byla vydána ta knížka, počet strán, té první, druhé třídě ty knížky nejsou ještě moc rozsáhlé, takže do té stovky pro ty děti je to představitelné, protože některé děti už v té první třídě, když umí číst, tak čtou knihy, které jsou dlouhé na ně, takže tam je to představitelné. A proto tam není třeba u toho nakladatelství rok, protože pro ty děti rok 1997 nebo 2008 je tak velké číslo, že si to neumí představit, tak proto jsme ho sem nedávali. A je tam i žánr knížky. Není to takový ten klasický žánr, který známe z literární teorie, že by to byl román, povídka, novela a podobně. Je to spíš, jak je ta knížka laděná. Jestli je to dobrodružný příběh, detektivní příběh, příběh se zvířecím hrdinou, aby vlastně tu knížku ti dětští čtenáři dokázali tak jako vlastně zahrnout do nějakého většího okruhu. Co je takové podstatné u tohoto čtenářského deníku, je, aby děti dokázali převyprávět obsah, o čem ta knížka je. Na to je tady 13 řádků, udělala jste mi takové velké, aby se tam to dětské písmo, takové to velké, ty velké kobyly, aby se tam vešly. Samozřejmě není nutné, aby všechny řádky byly zaplněné. Pokud to dítě zatím nezvládne, tak tam budou třeba jenom 4 nebo 5 řádků, nevadí, časem se toto dítě naučí. Ale co hlavně potřebujeme, aby se vyjadřovali v souvislých větách, aby to mělo hlavu a patu a ještě si cvičí tu ručičku, jak píšou, tak samozřejmě si procvičují tu techniku toho psaní. Takže to je vlastně na tom prvním čtenářském deníku takové to nejdůležitější. Potom je tady zmínka o hlavní postavě, o jménu a charakteristika. Jaká ta postava je, jak se také chová. Tady v té první, druhé třídě se spokojíme s tím, že tam budou
nejčastěji jenom přídavná jména, že je hodný nebo zlý, že je kamarádský a podobně. Později už se bude vyjadřovat to dítě třeba v košatějších větách nebo vůbec ve větách. Dále, kde se příběh odehrává, to někdy pro děti je trošku oříšek, protože oni vám to převypráví, dokážou říct i tu charakteristiku, ale teďka, kde se vlastně ten příběh odehrává, to odsouvají jakoby třeba dozadu, protože to jakoby není důležité, ale někdy to prostředí hraje velkou roli. A nakonec, co se mi na té knížce líbilo nebo nelíbilo. Nejenom, že knížka se mi líbila, ale co se mi na ní líbilo, proč se mi to líbilo nebo nelíbilo. Už i od té první třídy, druhé třídy je důležité vlastně vést děti k tomu, aby to vysvětlili. Nejenom knížka se mi líbila, tečka, takové to, co známe někdy od studentů, kniha se mi líbila, doporučení ostatním, ale vlastně co se mi v té knížce líbilo nebo nelíbilo. Paradoxně, už i ty malé děti se lépe vyjadřují, když se jim něco nelíbilo. Něco zkritizovat, říct, že takhle ne, bývá pro ty děti jednodušší, než vlastně vypíchnout to, co se jim na tom líbilo, co bylo to dobré. Ve třetí třídě už trošku natáhneme ten čtenářský deník a přidáme něco navíc. Už v té třetí třídě dokážou ty děti se orientovat ve vyšších číslech, takže už tady máme i kdy vlastně byla ta knížka vydána. Už se třeba i bavíme s dětmi o tom, že v jiném nakladatelství to má třeba jiný počet strán. Je to trošku upravené, má to jiného ilustrátora. A taky kdy ten příběh autor napsal. Nezřídka se třeba stává u těch malých dětí zvlášť, že je zarazí, proč ta postava nejedná jinak. Proč si třeba mobilním telefonem děti z Bulerbinu, které jsou zrovna tady, nemůžou zavolat. Nemůžou, protože se to odehrává opět v jiné době, než oni teď žijí. V té třetí třídě už se snažíme, aby při vyprávění toho děje, to je uprostřed, ta fotka už bylo delší, aby ty věty byly košatější, aby psali v souvětích. Někdy totiž to dětem působí velký problém, ale zase, pokud nevyčerpají celou stránku, která tady je, nevadí. Postupně se to učí, postupně to natahují, pomáháme jim v tom. Třeba zdatnější děti už potom píšou bez problému někdy až příliš dlouhé ty děje, což se stalo třeba dceři, o tom budu mluvit za chvilinku. Jinak u těch malých dětí obcházím neustále a opravuju třeba pravopis, protože oni ještě to neovládají natolik schodu přísudku s podnětem, nezvládají vyjmenovaná slova také ještě ne. Takže se učitel trošku nalítá mezi dětmi, když ten čtenářský deník píšou. Zapomněla jsem říct, že ty čtenářské deníky vznikají vždycky ve třídě. Já nenechávám ani ty malé děti, ani středoškoláky, nenechávám psát ty čtenářské deníky doma. Myslím si, že to není úplně nejlepší, protože doma ho zvládne napsat malá část těch studentů nebo těch dětí. Ale když se o tom bavíme ve třídě, tak vlastně dám prostor těm slabým čtenářům, aby třeba pochopili, co v té knížce mají hledat, protože ne každé dítě to vidí. Potřebujeme všichni sdílet ten zážitek. I třeba slyšet jiný názor na tu knížku, na tu postavu třeba. Někomu se líbí, někomu se nelíbí. A ta diskuze, která vzniká kolem toho čtenářského deníku, při vytváření toho čtenářského deníku, je, myslím, velmi podstatná, velmi důležitá. Po převyprávění toho děje, který tedy už bychom chtěli, aby byl delší, tak je tady víc místa na postavu, nejenom jaká postava je, jak se chová, ale zkusíme se zamyslet nad tím, jestli se postava nějak v průběhu vyvíjí. Třeba na začátku to byla postava záporná a na konci pochopí svou chybu a bude s ní postava kladná, anebo se třeba nebude vyvíjet vůbec. A další zamyšlení nad tím, jestli bych se zachovala já stejně jako ta postava, nebo bych se zachovala trošku jinak. Která postava z toho příběhu je mi nejvíc sympatická, nebo naopak nejméně. A zase to proč. To proč je vlastně na tomto nejdůležitější. Nejenom, že děti se zamyslí nad tou knihou, nad tím příběhem, ale oni se učí také argumentovat.
a větší prostor už je věnovaný tomu prostředí, ale ještě to některé děti v té třetí třídě úplně nezvládají to prostředí charakterizovat. Uvědomit si, kdyby se to odehrávalo třeba někde jinde, tak jestli by ten příběh byl třeba jiný, jestli by se nějakým způsobem změnil. Tak tady u toho se můžeme zastavit trošku, se snažit rozvést tu debatu, ale podle zkušeností vím, že nejenom u těch malých dětí, ale i u těch velkých na druhém stupni i na třetím, to někdy to prostředí může trošku drhnout. A zase nakonec, jestli se mi kniha líbila nebo nelíbila, a samozřejmě to důležité, proč. Můžeme už i v té třetí třídě zkusit, jestli by děti doporučili tuto knížku někomu konkrétnímu, komu by se mohla líbit. Když to bude se zvířecím hrdinou, tak třeba vím, že Tonička v sousední lavici má ráda zvířata, takže jí by se to mohlo líbit. Ale naopak třeba Pepíčkovi, který je zaměřený technicky, se knížka se zvířecím hrdinou líbit nebude. Takže už takhle vlastně můžeme vlastně pomáhat ostatním dětem si tu se orientovat v těch knížkách a třeba doporučit někomu konkrétnímu, že by se mu ta knížka mohla líbit, když ji třeba nezná. Jak jsem říkala, tak někdy ty děti píšou až moc hodně. Jsou to takové dva extrémy. Někdy máme děti, které to napíšou také stručně, potom máme děti, které to napíšou až příliš stručně, skončí tadyhle někde pod tím ježkem. A pak máme děti, které píšou, a s nasázkou říkám, že to se stalo dceři, že ona ten jej převyprávěla ještě na víc stránek, než byla samotná ta kniha. Sice výborné na nácvik vypravování, ale vlastně se stala chyba, že nedokázala vybrat z toho příběhu, co je na něm důležité, co je na něm vlastně podstatné. Proto následoval tento typ čtenářského deníku, kde se mi vlastně utnula v tom psaní a měla pouze na tom dlouhém uchu, tady na té chlopni, vymezené místo, kam může ten děj napsat. Je to obyčejný linkovaný papír, ustřižený tady na šířku té chlopně a jenom tady mohla napsat ten děj. A teď se najednou ocitla před problémem, co z toho všechno vlastně vybrat, jak to uspořádat. Takže potřebovala si vlastně ujasnit, co je v tom příběhu vlastně důležité a musela třeba vynechat to, co se jí líbilo nejvíc. Ona tam používala třeba přímou řeč v tom převyprávění děje. Ono jí to krásně gradovalo, zatajovala třeba něco, ale nebylo to úplně přesně to, co bychom do toho čtenářského deníku vlastně chtěli. Nově jsem do toho zařadila vlastně vypíchnutí vrcholných momentů. To jsou tady ty kapičky na té ose. Ona měla být rovná, ale ty kapičky se tam trošku nevyšly, dceři, takže proto je to takhle zahnuté. Vůbec nemusí být rovná ta čára. Když toto dělám se středoškoláky, tak vlastně máme křivku. Dělali jsme to na farmu zvířat a tam to byla opravdu taková hora. Začínali jsme dole, šli jsme nahoru a potom zase jsme šli dolů a tam jsme si vlastně dopisovali ty jednotlivé vrcholné momenty, které se v tom příběhu v té knize objeví. Ten čtenářský deník, tento už je laděný spíš heslovitě, už to jediný vlastně souvislý text, který tady je, tak je převyprávění toho děje. Se středoškoláky jsem to dělala dřív tak, že jsme si tam zvýrazňovali ty vrcholné momenty, ale nebylo to ono. I oni vlastně preferovali, aby si vlastně udělali takové bubliny nebo kolečka, kam si napsali ty jednotlivé vrcholné momenty, ty vrcholy. Postavy jsou tady porovnány odrážkově jenom. Chtěla jsem to proto, aby vlastně z toho vzniklo opravdové porovnání, opravdová ta komparace. Ideální by bylo volit tady třeba Venovy diagramy, ale tím, že už jsem chtěla, aby ten děj byl opravdu jenom stručný a vypíchnout ty jednotlivé vrcholné momenty, ty okamžiky, tak už jsem nepřidávala nic dalšího. Co se týká těch postav, tak
postavy vlastně měla porovnat dcera a měla říct, zda jsou v něčem shodné, v něčem jsou rozdílné a podpořit to citátem z té knihy. Ona si vybrala, že jsou ty postavy velkými kamarády, že jsou to kamarádi na život a na smrt a vlastně přesně toto i v tom díle našla. Takže jsem tam podsunula práci vlastně s citátem, kdy si mohla vybrat to, co chtěla, nebylo to přesně určené. Jinak tato kniha je Chlapec v pruhovaném pyžamu. Další souvislý text, i když už mnohem kratší, je Vlastní názor. A Vlastní názor už jako do větší hloubky. Byla to první knížka, která se dceři nelíbila, kterou četla. Víceméně se přiznám, že jsem mi k tomu donutila já, aby si tu knížku přečetla právě v těch 9 letech, kdy ti hrdinové Bruno a Šmuel jsou právě 9 letí. Takže chtěla jsem, aby to bylo v tom stejném věku a také jsem chtěla otevřít téma druhé světové války a otázku židovství. Takže tahle ta knížka se jí nelíbila. Ne, že by se jí nelíbila tím tématem. To celku zkousla. Neměla problém ani moc s tím jazykem, i když postavy trošku komolí některá slova, tak to jí přišlo divné. Ale proč tu knížku neměla ráda? Bylo, že Bruno se chová neadekvátně svému věku. Že jak je možné, že ta postava si neuvědomuje, co se děje za tím plotem, proč tam jsou ti lidé v pyžamu. Takže moc hezky vlastně dokázala skritizovat, co na té postavě není pěkné. To, co se jí líbilo, bylo málo, tedy musím říct, byla to spíš jenom ten příběh zasazený do té historie, kterou ona má ráda, ale prostě strašným způsobem ji iritovala postava toho Bruna. Byla jsem ráda, že teda tu knížku dočetla a že jsme si tedy mohli popovídat o tom, co se jí na tom nelíbilo. Zase se staršími dětmi, když jsem o té knížce mluvila, tak ty vnímali zase trošku jinak, takže bylo velice zajímavé vlastně porovnat, jak se odliší třeba ti asi 14-letí a potom na střední škole a to dítě 9-leté, jak to vnímá, jak se třeba může vyvíjet i názor na tu knihu. Když si potom vezmou ten čtenářský deník po letech, podívají se třeba znovu na tu knížku, přečtou si ji, tak je hezké vlastně si přečíst i ten vlastní názor. Když potom ty děti opravdu si vezmou, ty malé děti třeba na tom prvním stupni, když si vezmou zase ten čtenářský deník, tak se třeba chytají za hlavu. Tohle jsem tam psala před 3 lety, no co jsem si to myslela, že krásně na tom je i vidět, jak se posouvají třeba v tom čtenářství dál. Potom je tady zvláštní čtenářský deník z naučné knihy, že je možné vlastně ten čtenářský deník udělat i na naučnou knihu. Tady nejde tak ani moc o děj té knížky, ale spíš to, co se dítě naučí, co nového z té knížky získá. Toto je kniha Ztracení v rudolfínské Praze a vzhledem k tomu, že nejsme praští, tak známe Prahu pod názvy současnými, tak to nové byly vlastně staré názvy, které se používaly v Praze, třeba matematický dům nebo dobytčí trh. Takže vlastně tento čtenářský deník zachycuje to důležité jakoby z té naučné knihy. Teď se přesouváme do 4. třídy, ale klidně může vzniknout tento čtenářský deník mnohem dřív, protože čtenářské kostky používáme prakticky od 1. třídy nebo dokonce od mateřské školky, když se dětem předčítá. Je to čtenářský deník, který vzniká poměrně dost dlouhou dobu, protože ty čtenářské kostky jsou 3. Hodím si otázku nebo otázky před čtením, potom knihu čtou a při tom čtení se zase hází další kostkou na otázky a potom po čtení. Takže tento čtenářský deník opravdu vzniká poměrně dost dlouhou dobu. Doporučuji ty kostky házet si těmi kostkami, aby opravdu náhodně něco padlo. Protože
jak to třeba ve škole hodně používáme, tak studenti už třeba ví, nebo děti ví, které otázky patří před četbou, při četbě, po četbě, jak jdou třeba za sebou. A někdy se stává, že jakoby jak vědí, jak jdou za sebou ty otázky, když je klademe pořád stejně, tak si říkají, no ale teď přeci na tohle jsem už odpověděla předtím. Takže vlastně ono je to ta náhoda nutí zamýšlet se a vyjadřovat se trošičku jinak. A ne, když to už jsem přeci říkala, ale musím to říct někdy jindy. Není potřeba používat vysloveně kostky. Já jsem si ty kostky vyrobila sama, protože byly poněkud dražší na zakoupení. I s dětmi jsem je dělala tak, že jsem koupila obyčejné dřevěné kostky z obrázky, jak se poskládají a takhle se otáčí. Sundali jsme z toho ty obrázky a na to jsme takhle nalepili barevně ty jednotlivé otázky. Vidíte, že i ty moje kostky jsou takové hodně ožužlené, jak se pořád používají. Dají se použít ale klidně zatavené třeba lístečky, které taháme z klobouku, když už třeba kostky se zničí. Nemusí to být vysloveně ty kostky. Další typem toho čtenářského deníku je myšlenková mapa. Konkrétně je to tady na postavu, ta myšlenková mapa je na postavu nebo na postavy, ale není nutné, aby to byly vždycky jenom postavy. Může to být cokoliv, může to být příběh, může to být jazyk, může to být prostředí. Je to vlastně na vás nebo na dětech, co si z toho vyberou, že je důležité. Toto je z knížky u těch Krišpína N, což je druhá knížka, která se dceři nelíbila. Nelíbilo se jí to kvůli tématu a to téma byla šikana. Takže nikoli v postava tentokrát, ale vlastně ten námět té šikany, že někdo ubližuje někomu jinému, navíc ještě bezbranému. To, že je to v myšlenkové mapě, dovoluje vlastně podívat se konkrétně tady u nás na tu postavu z různých úhlů. Z úhlu třeba jenom rodiny, nebo kamarádu, nebo z úhlu pohledu vlastně toho základního, co řešíme v té knize, a to je šikana. Se středoškoláky jsem dělala myšlenkovou mapu na Marišu. Vidíte nám krásné myšlenkové mapy, taky na vlastně pohled na Marišu, jako tu tragédii, z různých úhlů, nejenom postav, ale i třeba prostředí a problému, který se v Mariše řeší. U té myšlenkové mapy je potřeba, aby se děti vyjadřovaly v heslech. Někdy mají tendenci psát celé věty, ale to je všechno proces učení se. Znovu bych chtěla říct, že žádný čtenářský deník, který vznikne, není špatně, i když není úplně dokonalý. Ty děti se na tom učí a už jenom to, že ten netradiční deník vlastně začnou dělat, pustí se do něj, tak je vlastně velikánský úspěch a nevadí zase tolik, že se jim třeba nepodaří, že jim nevznikne správná myšlenková mapa, že je třeba moc členitá, že uprostřed vlastně vybíhá až moc těch větví. Tak tady je podvojný, tady je čtenářský deník, zachycený jako podvojný deník. Podvojný deník asi většina z nás zná. Je to taková šibenice, kdy na jedné straně si děti vypisují pasáže, které je nějakým způsobem osloví, nějak se jim líbí nebo nelíbí, a na druhou stranu té šibenice vlastně píšou svůj vlastní názor. Ten podvojný deník může mít různé podoby. Tady, co použila dcera, tak je metoda otázek. Ona zapisovala k té větě, kterou si tam podtrhla, tak zapisovala otázky, které se jí v hlavě vlastně začaly rojit. Vlastně něco jako moderované čtení, bychom mohli říct. Některé děti zase píšou opravdu, jak by se to třeba mohlo vyvíjet dál, co si myslí, jak to bude pokračovat. Tady vlastně u toho podvojného deníku každá varianta je správně. Někdy se může stát, že děti jakoby ještě nejsou dostatečně zralé na ten podvojný deník. Vůbec nic se neděje. Jsou to zase první krůčky. Tenhle je druhý čtenářský deník zachycený jako podvojný deník, protože u toho prvního, u dcery, to byla naprostá katastrofa.
vůbec vlastně nepochopila, co to po ní chci, co to má dělat. Takže ona si tam podtrhávala slova a věty a k tomu si psala, to je moc hezké slovo. To je taky hezké slovo. Tohle slovo se mi tady líbí. Takže nepochopila vlastně, co se po ní jakoby chce. Takže to chtělo trošku vysvětlit jinak. Musím říct, že nejenom pro ty malé děti se to musí vysvětlovat z různých úhlů, ale taky i pro ty středoškoláky. Podvojný deník dělám ve druhém, ve třetím ročníku, v prvním ročníku také a i tam vidím u některých studentů problém vlastně ten podvojný deník zpracovat. Tím, že já učím na obchodní akademii, tak oni si představují pod podvojným deníkem trošku něco jiného, jak mají z účetnictví zažité. A taky někdy jim to prostě na, vlastně jakoby na ten text nesedne. Jim to přijde hned jasné. A vlastně nezamyslí se nad tím, co nám probíhá v té hlavě, když čteme. Volím trošičku jinou formu toho podvojného deníku. On by správně měl být, jak jsem říkala, ta šibenice. Na jedné straně vypíšu si pasáž, která se mi líbí a na druhou stranu si k tomu napíšu svůj komentář. Jak ty malé děti, tak i ty středoškoláky a puberťáky na druhém stupni už vůbec nebaví to opisovat. On mi to zdržuje a stávalo se mi, zvláště na tom druhém stupni, že se vyčerpali na opisování a potom ta důležitá část, vlastně ta druhá část, ten můj názor, ty moje myšlenky, to, co k tomu já chci, vlastně byly jakoby ochuzené, bychom mohli říct. Takže to dělám tak, že buď to, když mají čtečku nebo v PDF, tak si to mohou rovnou komentovat a nebo si zatrhávají, podobně jako to má dcera, část toho textu, podtrhnou si to a potom si k tomu lepí lístečky, takové ty samolepící lístečky a s těmi svými poznámkami, aby to bylo takové trošku rychlejší. Charakteristika postavy je zase heslovitá, není souvislá, protože je to muž z hodin, tak si dcera zvolila tu grafiku jakoby těch hodin. A potom, co se jí líbilo a nelíbilo, má taky tvar vlastně toho ciferníku, kdy žlutá kolečka jsou, co se jí líbilo, a černá kolečka, co se jí na tom nelíbilo, na té knize. Dalším typem zvláštního čtenářského deníku je komiks, spojený ještě s takzvaným gamebookem. Gamebook byla právě ta knížka, o které jsem mluvila před chvílí, to bylo Ztracení v rudolfínské Praze. Pokud někdo nezná, je to kniha, kterou když čtete stránku po stránce, tak vám nedává smysl. Vy máte začátek a na konci té stránky máte nějakou šifru nebo hádanku a podle odpovědi vás to odkáže na další stránku, třeba úplně na konci té knížky. Takže tímto způsobem jsme pojali první velký případ. Komiks jako ty bublinky u těch jednotlivých postav. Chtěla jsem, aby jich tam bylo minimálně 8, aby to neřekla jenom ta jedna postava. Stížila jsem to ještě tak, že pokud je tam víc těch obrázků, víc těch postav, tady jsou tedy použity ilustrace přímo z té knížky, tak chci, aby ta postava vyprávěla jenom to, čeho byla svědkem. Ne, aby to bylo, že tam nebyla a jenom to prostě povídá. Jsou to krátké takhle záznamy, takže i malé děti se nevyčerpají dlouhým psaním. Oni i teda středoškoláci, když dostanou A4 text, tak už vidím ty znuděné obličeje, zase dlouhatánský text a nechce se jim to číst. Ale když dostanou toto, nebo když to vytváří, tak i ten středoškolák má obrovskou radost z toho, jak tvoří ten gamebook a komiks. Čte se to tak, že ono to tady není na té fotce vidět. Myslím, že začíná tato postava, tato bublinka, to je začátek, převypráví kousek toho děje a dole je šifra nebo hádanka, která nás odkazuje k další bublině. Takže musíte vyřešit tu hádanku, rozluštit šifru a podobně, aby vás odkázala třeba na postavičku slupu a zase si přečtete a je tam dole zase napsáno, kde máte pokračovat.
Pokud to není odkaz vysloveně na obrázek, tak nahoře je vodítko, vlastně odpověď, kterou tu bublinu máte číst. Musím říct, že tenhle ten čtenářský deník má obrovský úspěch a už nalákal malé čtenáře z té druhé třídy, aby si nějakou knížku přečetli. Samozřejmě, když to ten čtvrťák tvoří a víme, že to půjde pro ty mladší děti, tak trošičku dbáme na to, aby třeba písmo bylo čitelné, aby třeba písmo bylo i větší, aby to ten malý druháček přečetl. A ze čtvrté třídy jsme poslali do druhé třídy ty čtenářské deníky a ty děti se opravdu natkli, ty druháčci malinkatí, a chtěli si tu knížku přečíst, protože se jim to líbilo, jak to bylo zpracované. A zase těm starším se moc líbí vypracovávat ten čtenářský deník tímto způsobem, protože to jakoby není ještě hotový produkt. Možná říkám špatně. Když zpracují takhle ten čtenářský deník, tak potom si je vymění mezi sebou, já je samozřejmě čtu a oni se těší na to, co tam vymysleli za šifru, jak se bude dál pokračovat. Když mi tam dávají středoškoláci různé matematické úlohy, vzorečky, tak to je opravdu pro mě někdy velký oříšek. A co se ještě učí? Vlastně přestát v té bublině, v té nejlepší chvíli, aby bylo to dítě nebo ten čtenář toho 16. deníku napnutý, co bude ještě dál. Musím říct, že děti jsou v tom opravdu mistry. Čím mladší, možná tím je to lepší. Někteří starší to trošičku mají tendenci toho nám honem jakoby říct, ale ty mladší děti se opravdu vyžívají v tom, že přestanou a teď honem musíte hledat, kde máte pokračovat. Takže tento čtenářský deník, musím říct, že má tedy opravdu velký úspěch. Dalším typem zvláštního netradičního deníku, a to hodně netradičního, je čtenářský deník, který vznikl jako karta rolí. Karty role používáme normálně při vyučování a každý si vytáhne tu svoji roli. Ty role můžou být různé, já tady mám jenom takto několik, můžete těch rolí mít mnohem víc, mohou to být i jiné role. Není nutnost, aby to bylo přesně takhle, jak to tady mám, jenom jsem to prostě takhle vybrala. Je to čtenářský deník, který může dělat jednotlivec, ale může ho vlastně dělat i skupina dětí, která četla samozřejmě stejnou knihu, že nemůžou to dělat ti, kteří o tom nic neví. A nebo se to dá využít jako skládankové učení. Pokud celá třída četla stejnou knihu, tak nejprve si vylosují role nebo rozeberou role, jak by chtěli. Setkají se všichni badatelé, všichni stopaři, všichni ilustrátoři, teď si promluví o tom svém pohledu na tu knihu, že každý se na to dívá z jiného úhlu, to trošku připomíná metodu šesti klobouků nebo šesti barev. A vlastně potom se rozejdou, tyhle experti se rozejdou do domovských skupin, kdy z každého toho z té expertní skupiny je jeden. Takže jeden badatel, jeden hledač úryvku, jeden stopař, jeden ilustrátor vytvoří skupinku a vlastně každá ta skupinka zpracovává ten svůj čtenářský deník. A je moc hezké, když vlastně vidíte, jakým pod rukama každé té skupině vzniká něco trošičku jiného. Je to laděné třeba i malinko jinak. Já jsem takto dělala s třetím ročníkem střední školy román 1984. A vlastně, když jsme dali dohromady všechny ty čtenářské deníky, bylo jich, teď nevím, jestli 5 nebo 6, tak z toho vznikla krásná analýza celé té knihy, protože každý to pojal trošičku i třeba jinak. Nově jsme zařadili u postavy Venův diagram, protože tady už to bylo vhodné, už nebylo zase toho tolik nového, takže nový je tady Venův diagram, porovnání postav, co máme já jako čtenář a nějaká postava společného a metodu diamantu. Tady byl diamant antonymní, ne synonymní, ale antonymní.
Podobně lze individuální práci nebo skupinovou práci nebo právě to skládankové učení využít na 14. deník, který je napsaný jakoby různými funkčními styly. Předpokládá to ale, že děti ty funkční styly trochu ovládají. Tady v té 4. třídě to nemusí být vůbec pro všechny děti. To může být jenom pro vybranou třeba skupinku, takže těm můžeme dát trošku náročnější zpracování té knihy. Ale zase oni nemusí úplně dopodrobna znát ty funkční styly. Všichni se setkali s nějakým úředním dopisem. Vědí, jak vypadají noviny. Vzhledem k tomu, že už samozřejmě i na prvním stupni se pracuje s odbornou literaturou, přizpůsobenou samozřejmě věku toho dítěte, tak znají i odborný styl. Prostě sdělovací, to, co si vždycky říkají. Někdo tíhne k tomu, že třeba píše už nějaké krátké příběhy nebo povídky, nebo skládá básně a už tady máme umělecký styl. Takže není podmínka, že by museli úplně přesně znát ty funkční styly, ale vlastně můžeme je jenom tak trošku jakoby nakopnout, říct jim, jak to má být laděno, ukázat jim třeba nějakou ukázku a ty děti jsou schopné už i na tom prvním stupni to udělat. Na tom druhém stupni už to je v celku bez problému a na třetím stupni ten, na té střední škole už ten problém prakticky není. Tam už dokážou ty jednotlivé funkční styly rozeznat ty děti, jaké to má mít náležitosti, jak to má vypadat. Tohle to je Harry Potter a vězeň z Azkabanu, třetí kniha. Ona vznikla, paradoxně tento 14. deník vznikl časově dřív než ta druhá kniha, ten druhý 14. deník, který jsme měli tady, protože to trvalo hodně dlouho, tohleto zpracování. Takže než se zpracovala tento 14. deník, tak už vznikl tento typ, kdy opět se zaměříme na vrcholy, ty klíčové okamžiky, které jsou v té knize. A k tomu ještě ty klíčové okamžiky jsou takhle v těch kulatých, v těch kolečkách. Takhle je to spojeno těmi ťapičkami. A k tomu v těch proporcích takhle vedle jsou takové, jakoby, mohli bychom to nazvat spoilery. Prostě to, jak to vlastně mám chápat, když jsem si přečetla celé to dílo. Třeba na začátku, když se tam objeví ten černý pes, tak první, co nás napadne, velikánský černý pes chce Harryho zakousnout. Ale vlastně později se dozvíme, že je to někdo jiný, že to není dokonce ani zvíře. Takže už si tady trošičku připravujeme půdu na další 14. deník, který tady byl až potom v té 6. třídě a já potom na něj, na tento zase odkážu. Takže tento 14. deník vznikl poměrně dost rychle, protože vybrat ty jednotlivé momenty zase nebylo tak náročné a vlastně uvědomit si tu propojenost té 4. třídy se dá zvládnout. Zase záleží to ale na vyspělosti toho čtenáře. Třeba ve 4. třídě se to nemusí všem podařit, nebo tam nenajdou všechny ty vrcholné okamžiky. Může se to stát, ale nevadí to. Krůček po krůčku se vlastně učíme, jak na tu knížku můžeme nahlížet, že si z ní vybíráme vlastně jenom určitou část, jenom něco. Tady jsme si vybrali jenom vrcholy, jenom ty důležité klíčové momenty a k tomu, jestli je někde dál v té knize vlastně narážka na ně nebo vysvětlení. Tento typ čtenářského deníku sketchnotingový se dá použít od první třídy. Toto vzniklo v 5. třídě jenom z toho důvodu, že je to knížka Malý princ. To je takové kontroverzní téma, zda ten Malý princ patří vůbec na první stupeň nebo vůbec na základní školu. Podle mého názoru nepatří. Tím, že dcera je trošku jinde myšlenkově, než v té 5. třídě byla, tak jsem si dovolila vlastně jí tuhletu knížku nezakázat, aby ji četla a dokázala v tom i najít to, co bylo třeba, i když nemohla najít všechno samozřejmě, protože ty děti nemohou v
tom Malém princi najít všechno, protože jim tam chybí to, že nejsou dospělí. Ale co je podstata z toho sketchnotingu? Je to zachycení děje pomocí obrázku s minimem slov nebo co nejméně slov, aby tam bylo, pokud by se povedlo dokonce i beze slov, bylo by to výborné. Dělala jsem to s třetím ročníkem na střední škole, měli zakázaná slova, nesměli tam použít jediné slovo a také to zvládli. Výhodou je, to je to takové paradoxní, že je lepší, když děti neumí malovat. Malují takhle, jak vidíte, opravdu jako děti ve školce, prostě panáček, hlavička, čárka, dvě ručičky, dvě nožičky a tím to končí. Protože když malovat umí, to se mi stalo právě u těch středoškoláků některých, tak se zaměřili příliš na tu grafickou stránku a jakoby nebyla tam ta podstata toho příběhu, to, co je vlastně na tom příběhu jakoby důležité, nebo to, co chceme vypíchnout. Tak vždycky, když mi říkají studenti třeba v prvním ročníku, my jsme takhle zachycovali nový zákon, tak se chytali za hlavu, že prostě to nenamalují, že neumí malovat. Tak jsem malovala s nimi, aby viděli, že se opravdu bát nemusí a že takový antitalent na malování jako já nikdo z nich není. Takže lepší je, když vlastně děti malovat neumí. Tato knížka na klín, tento čtenářský deník jako knížka na klín vzniká poměrně dost dlouho. Já radši tedy volím, mám radši to pojmenování knížka na klín než labobook, líbí se mi to víc, to české knížka na klín. Je to vlastně taková jakoby interaktivní knížka s různými hrami, ale pořád tam musí být přítomno to, co je důležité z té knihy. Toto jsou staré řecké báje a pověsti. Ten čtrnáctý deník vznikal déle. Na střední škole jsme ho dělali 14 dní dohromady a to jsme měli 3 hodin týdně, takže 6 hodin nám tento čtrnáctý deník zabral. Takže je tam vlastně hravou formou postižené to nejdůležitější. Jsou tam různé hry, třeba tady na tom bludišti, tomu patří taková kolečka, kdy se putuje a přikládají se kolečka s pojmenováním různých těch mytických postav. Nebo je tam labyrint takový, kterým se prochází. Prostě různě hravě zachycené to, co je v té knize důležité. Tady jsou třeba bohové antičtí, jejich atributy a vlastně to je nalepené, ale bohové jsou figurky namalované a vlastně přikládají se k těm jednotlivým atributům, vlastně podle toho se pozná, který bůh tam má stát. Musím říct, že knížka na klín se dětem velmi líbí, když ji dělají, hodně si to užijou a tím, že tam jsou různé hry, tak vlastně přemýšlí ještě, jak by to třeba ozvášnili pro ty druhé, protože častokrát tam děti mají třeba pexesou nebo křížovku, potom samozřejmě si to mezi sebou hrajeme a tím se to i učíme, takže je to takové nenásilné učení, můžeme říct. A opravdu se to teda dětem strašně moc líbí, musím říct. Tak tohle už se dostáváme na druhý stupeň, konkrétně do 6. třídy, respektive do primy. Je to čtenářský deník, tady jsou jenom 2 stránky z něj, je tam ta úvodní stránka samozřejmě, pak jsou tam ještě i vrcholné momenty. A tady už navazujeme na to, co jsme měli u 3. dílu Harryho, ty vrcholné momenty a tu propojenost, ty spoilery. Aby si děti uvědomili, jaký je rozdíl mezi anotací a abstraktem, kdy vlastně jenom nalákám na tu knížku, na ten příběh, ale neřeknu, jak to dopadne, aby si děti tu knížku chtěli přečíst. A na druhé straně vlastně už převyprávěný ten děj, kdy dojdu až do konce a vědí, jak to dopadne. Takže rozdíl mezi anotací a abstraktem a potom nově reflexe. Někdy se ještě ta reflexe ani na střední škole nedaří.
spíš s tím jakoby začínáme, proto je to takhle krátké jenom. Je to reflexe na postavy. Co si o té postavě já myslím, jak na mě působí, proč se asi taková, nebo proč tam třeba zrovna má takovéhle vlastnosti. Není to charakteristika, ale je to přemýšlení, uvažování tady tedy konkrétně na té postavě. Takže začínáme něčím kratším. Děti v 6. třídě ještě úplně to nemusí zvládnout, ale zase nevadí. Dělala jsem to s prvním ročníkem a taky to ne u všech vyšlo. Sklouzávají třeba k tomu, že popisují děj, že se nezamyslí nad něčím. Ideální je neklást té reflexy ze začátku moc úzké mantinely, moc úzké meze. Prostě ať si ty děti nad něčím zamyslí. Pokud nevědí nad čím, tak jim můžeme nechat vybrat. Poradíme jim, co by, asi protože ty děti známe, tak jim můžeme poradit, kde by mohli nejspíš uspět. A zkusíme, ať si nad tím zamyslí. Třeba jenom pár řádků. Je to zase nácvik potom třeba na úvahu, na složitější ten útvar slohový. Dalším typem je čtenářský deník, který vznikne jako charakteristika postav. Vlastně není tam zmíněný vůbec žádný děj, ale jsou charakterizovány postavy, přímo i nepřímo samozřejmě, a na základě charakteristik těch postav my sestavíme ten příběh. Je to možné samozřejmě u knihy, která stojí na charakteru postav, kde třeba ten děj není zas až tak komplikovaný, není zas tak dlouhý. Dělali jsme to na Saturninovi, zase dcera v 6. třídě, nebo na začátku 6. třídy, a já s 3. ročníkem střední školy, a musím říct, že to vyšlo poměrně dost dobře. Zase neuspěli úplně všichni. Sklouzli k tomu, že vlastně převyprávěli ten děj, když se snažili říct mi, že to je vlastně nepřímá charakteristika, tak vlastně ten děj tam převažoval, ten popis děje jako takový vlastně stál nad celou tou charakteristikou. A zase je to nácvik na charakteristiku, další slohový útvar. A teď už se dostaneme na střední školu. Tento čtenářský deník vznikal s prvním ročníkem. Je takový postupný a komplexní, jsem ho nazvala. Četli jsme společně knihu a přitom zpracovávali čtenářský deník. Ten čtenářský deník má hodně forem, bychom mohli říct. Byly to pracovní listy, které jsme vyplňovali v průběhu na knihu dárce. Bylo to rozděleno po třeba po 2 kapitolách, po 9 kapitolách, jak jsem potřebovala, co jsem potřebovala na tom vlastně zachytit. A vždycky k tomu byla ještě velká diskuze. Trvalo nám to, v prvním ročníku máme 3 hodiny týdně, a trvalo nám to od začátku září až do uzavření škol v říjnu, takže měsíc a půl přibližně. Vlastně odevzdávali ten hotový čtenářský deník, my odevzdávali už, když byli na distanční výuce. Takže nejprve jsme četli a vyplňovali jsme ty jednotlivé pracovní listy. K tomu byla vždycky diskuze. Byla jsem ráda, když nám to vyšlo na tu jednu vyučovací hodinu, ale moc se nám to nedařilo, spíš jsme přesáhli, protože ta diskuze s tím prvním ročníkem tedy byla delší a hlavně byla plodná. Já radši oželím třeba další hodinu, ale neutnu tu diskuzi, když vidím, že mi mají co říct a že se chtějí projevit. Kdybych to ukončila, prostě máme na to jenom jednu hodinu a jdeme dál, tak tam zůstane něco nevyřečeno. Takže proto to trvalo taky tak dlouho a nežilím toho, musím říct. I když jsem v uvozovkách jakoby ztratila ten čas, tak ty děti se naučily možná mnohem víc. Když mi potom psali v pololetí hodnocení a sebehodnocení, tak se tam nejčastěji objevovalo, že prostě to čtení, té společné čtení té knihy a vypracovávání toho zvláštní učňářského výniku, oni to takhle neznali, že se jim strašně moc líbilo, že se těší i na další. Všechny ty pracovní listy potom se daly do desek, zase klasických tříchopňových desek, kde jsme ještě dál pokračovali, měli tady udělat ilustraci, která se k tomu vázala, Venův diagram už složitější, byly to 2 postavy a ještě oni do toho, tady se to nedařilo úplně všem teda,
zvládnout ten Venův diagram, ale ve většině případů to šlo, ale zase setkali jsme se s tím poprvé, nevadí, že to nešlo, budeme to cvičit a trénovat samozřejmě dál. Reflexe u některých šla, u některých nešla, u některých to sklouzlo právě k tomu, že převyprávěli ten děj a nezamysleli se. No, byly tam hezké momenty, které oni vypíchli. Ne, že by převyprávěli celý děj, ale jenom kousek, který je nějak oslovil, ale nebylo tam to zamýšlení, proč si to zrovna tohleto vybrali. A zase rozdíl anotace a abstrakt, ten stručný děj. Taky to ještě třeba někde úplně nešlo. Tu anotaci třeba udělali tak, že převyprávěli kousíček, začátek a skončili. A věta tam byla. A jestli chcete vědět, jak to bude dál, tak si knížku přečtěte. Takže zase nevadí, nezlobím se na ně, vím, kde máme rezervy, kde jsou mezery a musíme na tom trošku zapracovat. V každé třídě já mám paralelky, dva první ročníky a každé to vyšlo jinak. V jedné třídě, tam, kde jsem třídní, tam to bylo bez problému, tam to byli jedinci, kteří to nezvládli, té druhé, té paralelní, tak tam to bylo o něco horší. A vím, že tam s nimi musím třeba pracovat trošku jinak, zaměřit se na něco jiného, abychom zvládli to, co potřebujeme. Tohle je hodně zvláštní čtenářský deník, je to plakát nebo letáček. Já tady mám jenom ten letáček, plakát bohužel nemám, protože zůstal ve škole, je to na román 1984. Měli přesně dáno rozsah, byla to A4 složená takto na, do toho letáčku a muselo se jim tam vejít vlastně všechno, co bylo důležité nebo co považovali za důležité. Takže museli z toho románu vybrat zase základní informace, které z jejich pohledu byly důležité a nějaké graficky zpracovat. Měla následovat ještě představení toho letáčku, ale to už opět bohužel zůstali doma. To bylo před Vánocemi a po Vánocích už byli doma. Takže to zatím ještě na nás čeká. Dělala jsem to s předcházejícími ročníky. Byla komise, jako vydavatelů bychom mohli říct. A každý prezentoval ten svůj letáček a chtěl samozřejmě, aby ten jeho zvítězil. Měl si obhájit, proč to zrovna takhle je, proč vybral tyto informace a podobně. Takže ještě k tomu vlastně bylo navíc jakoby v uvozovkách ta obhajoba. Tohle je poslední, takový netradiční čtenářský deník. Je to grafický organizér, konkrétně tenhle je ze 4. ročníku střední školy a je vlastně na celou ságu Harryho Pottera. Vybráno jakoby to nejdůležitější, jakoby graficky zpracované to nejdůležitější a chtěla jsem po nich, aby vytěžili z těch obrázků úplně maximum. Možná jsem udělala chybu, že takhle to vypadá jako 37, ale on je to 3 a 7. Takže mohli pracovat ve skupinách, pracovali i jednotlivci a vlastně přemýšleli, proč to vypadá zrovna takovýmhle způsobem. Věděli, že tam musí být, že to je vybrané tak, aby tam bylo něco důležitého, to věděli. Takže hledali, co vlastně v tom je to důležité. Trvalo nám to zase trošičku déle, protože vznikla potom velká diskuze velkých znalců Harryho Pottera, dokonce jsme měli i různé přednášky od některých, takže to bylo velice hezké a zajímavé podívat se na to, jak třeba můžou tu knihu vnímat různě. A v tom 4. ročníku přeci jenom už jsou trošku na vyšší úrovni, řekněme, i co se týká diskuze. Takže jste si potom připadali v té třídě, jako když jste na nějaké odborné vysloveně diskuzi, jak se ti středoškoláci, ti maturanti už vlastně vyjadřovali. Tak obrázky byly tedy moje fotografie s panem z technické podpory. Jsem domluvena, že budete mít ještě v chatu
vlastně odkaz na Google List můj, kde jsou k dispozici ty čtenářské deníky. Je tam víc těch fotek, protože sem se nevešly všechny, takže ještě budete mít možnost podívat se vlastně víc fotek těch čtenářských deníků. Já vám poděkuji za pozornost, dám prostor teď k dotazům. Pokud byste se chtěli na něco zeptat víc nebo podobně, tak klidně mi můžete napsat na tady na mailovou adresu. A některé ty čtenářské deníky mám i na facebookovém profilu, takže tam, když se podíváte, zadáte moje jméno, tak budete muset trošku prolistovat, než je najdete, ale velká většina jich tam je. Moc krát vám děkuju, že jste to se mnou vydrželi, děkuju za dotazy. Jsem si vědoma toho, že asi jsem některý přeskočila a nedokázala na něj odpovědět, takže pokud by někdo potřeboval, klidně mi můžete napsat mail nebo přes Facebook taky samozřejmě mi můžete napsat. Děkuju vám moc krát a nashledanou.